zdraví, Mirku. Hodně štěstí a zdraví. Tak ať vám to vyjde tu nového roku. No. Ještě není. Na zdraví. Ty? Ne, na zdraví, ty Lonko. Na zdraví. No. Jo? Tá. Já mu právě je zlobu. Ne, to je tak balenci tam je Jula, ne? Dobře dělám. Vypij to. Kde jsem po trošku náladu? Jednu můžeš vypít.